nám to tady zase krásně kvete. Úžasný. Koberce květin. Tak co? Už se nám tam zahnízdili nějaký ptáčko. Asi těžko, viď? Oni se na to musí zvyknout, jak jsi říkal. No, Pišta si všim tamhle, že už tady rostou i petrklíče tady. Je na tom fleku nerostly. Super. Ohýnek hoří, Pišta se tam pere s bezínkama, vykopává i s kořenama, ať tady nerostou. Co jsme loni odřezali, tak zase raší. Hnusnej plevel. Koukám, jak makáš. Bezínky. Tady je pochovaný osmák Degu, ségry a malýho Míši. Ferdík. My se jdeme podívat s Pištou, jak nám tam vzadu kvetou petrklíče. To je moje srdcovka petrklíče. Loni jich tam bylo hodně, viď? Tak. Teď jsme viděli, že teda už kvetou, tak se jdeme mrknout.
Ty jo, a tady ty pažitky, hele, hele. Hodně je tady pažitky, no. Ty kokos. Tady, no. Přesnou pažitka. To víš, jo, ty jo, okoštuj. Dobrá. Ty jo, a že tady je pecka. Hmm, tady je hodně, tady byla i loni hodně. Tady je to, no, zarostlý těma bezinkama, to je hnus, ty jo. A taky podobně to vypadalo na Beránku kdysi, viď? Jo. A teď, jak je tam krásně. Všechno jsme to vykáceli, ty hnusní bezínky. Halo Petr, ale tě starý jak na koleko. Jsou tam, Petr klíče. Právo, ale tě starý. Tak Pišta už křičí na dálku, že jich tam je, no jo, už je vidím. No ale tady jich je fakt teda všude. Tyhle, tady si je málem rozšlá pudinky. Ale tady je to fakt tady jeden to vedle druhýho. Úplně nemožný, co jich tady je. To, a tolik jich tady loni nebylo. Tady, viď, jinak to nikde neroste, no. Dámhle jsou vejš ještě taky. A jako loni jich tady tolik nebylo. Nebylo, no. My se by se měli. Tak to je hustý teda. Těch je hodně. To je teď to jak klíče. Na tom telefonu to nepůjde ani vidět, na té fotce. Možná ani na té kameře to nepůjde tak vidět, ale... Jako fakt tady všude dokola. Samý Petr Klíč. Jsme to cestou vzali přes Palouček a hodili jsme tady přes rošt ten igelit, protože ten rošt už taky začíná reznout. Tak je to schovaný trošku aspoň. Pišta ještě kontroluje stromky, co jsme tady vysázeli kolem. Že tady se moc neuchytili, tady hodně pochcípalo. Všecko suchý. Ten je suchý. Ale tady ti říkal Pišta, že jsou tři, kteří přežili. A jo, tady ta borovička, viď? No, ta je. Borovička. Tamhle ta taky. Tak aspoň tři zatím přežili. A tady jsme jich dávali asi 12, viď, nebo kolik. Taky žije. A jo, jo, jo. Taky ještě docela jdou, snad se chytnou. Takže pět tady žije. Pět a to je všechno suchý řád. Tady byl. Začal padat sníh, krásně na jaře. Se nám to peče, až tam bude jedna várka, zas přiberem, co? Jste připečený. Potom to už je.
Dobrý. No, máme 8.22. Ano, to snídaní.